Po třech letech lidi je to konečně tady. Konečně máme první díl na LEGO Star Wars The Skywalker Saga. A právě k tomu jsme si pro vás Bublou připravili ještě krásnou soutěž. Je to něco podobného, jako jsme nedávno měli soutěž na mém Discordu ohledně toho, že jste mi měli nakreslit mě jako ve Five Nights at Freddy's. Tak dneska je tahle ta soutěž úplně podobná. Stačí, když nakreslíte mě jako nějakou LEGO postavičku, klidně tam můžete přihodit i světelný meč, ale hlavní je, abych byl jako LEGO postavička. Tahle ta soutěž bude trvat cca týden, konkrétně tahle ta soutěž končí 14.4. Je to čtvrtek, by the way. A vyhlášení této soutěže je na plánovaný na pondělí 18.4. Takže cca za 2 týdny 18.4. v pondělí se můžete těšit na vyhlášení týhletý soutěže. Odkaz na můj Discord, na kterým můžete právě posílat tyhlety obrázky, máte když tak dole v popisku videjka. Udělali jsme tam zase s Bublou jednu krásnou skupinu, do kterého můžete právě poustovat ty obrázky. No a o co vlastně hrajem? Máme pro vás připravený klíče od všech možných her na Steamu. Jmenujete třeba Spyro Reignited Trilogy, Superhot, anebo třeba Amnézy. V jedné lepších obrázků obdaříme jedním klíčem na Steam, tak doufám, že se na to těšíte. Už to nebudu zdržovat, lidi, pojďme se toho instantně vrhnout. Je to konečně tady, po třech letech je tu další LEGO hra a na tuhletu hru jsme se těšili, tyjo, jakou dobu. Čučte na ně, lidi, jsou tady prostě úplně totálně všichni vyobrazený, já už dám rovnou, že press any key, prostě cvaknem něco, by the way, hraje to na PS5, protože jsem si chtěl tam prostě užít právě nějaký určitý efekty, i když potom ve finále jsem si řekl, že ty efekty tam možná ani nebudou, ale to je jedno, prostě chtěl jsem to hrát na PS5. Nicméně, abyste věděli, ta hra má všech 9 filmů v jednom. Zároveň ta hra je i taková jakože semi open world, kde vlastně ve finále my si můžeme potom chodit úplně po všech různých planetách. Všechny různý planety si budeme odemykat, takže potom ve finále si potom můžete přelítávat na jakoukoliv chcete planetu, což je mega hustý. Je tady až přes 300 postav k otevření, k odemknutí, což je úplně taky neskutečný. Kámo, já myslím, že tuhle tu hru si na 100% užijem a já doufám, že se vám to videjko bude líbit, lidi. Pokud se vám bude videjko líbit, to samozřejmě like. Napište mi, lidi, do komentářů váš nejoblíbenější film ze světa Star Wars. Pro mě je to doposovat furt neustále trojka, prostě to je prostě pro mě srdcovka. A nic, jdem se o to instantně vrhnout, hodíme novou hru a jdem na to. Hodíme si prostě klasicky novej save, confirm save a já se jdem na to. Jdem na to, lidi. Hele, na začátek vám rovnou řeknu, že my si můžeme hned od začátku vybrat, jakou chceme si dát jako trilogii. Hned od začátku máme na výběr, že můžeme začít od čtvrtýho dílu, což já v tuto chvíli nechci takhle dělat. Já bych to právě chtěl rovnou instantně natáčet právě od prvního dílu až po tu devítku. Protože bych to chtěl mít právě udělaný právě jakože postupně, aby jsme se postupně probourávali tím příběhem, jak to přesně šlo za sebou. Takže jdem se instantně vrhnout do první epizody The Phantom Menace, konkrétně v češtině Skrytá hrozba a jdem na to. Ty kráso, he, to be, já se na to strašně těším, jdem na to. Ambassadors for the Supreme Chancellor request permission to board. Am I silly, shot? Had a bit of a dolphin. Yes, of course. As you know, a blockade is perfectly legal. I have a bad feeling about this. Vážně musel říct, I have a bad feeling about this, prostě to tam musel říct, bože můj. OK lidi, a co je strašnou obří novinkou v této hře, je, že můžeme nově i lítat ve vesmíru, což je úplně totálně šílený. Tady na začátku máme takový jako menší tutoriálek, kde my se teda jako učíme právě jako nějak jakože lítat. Vidíte to sami, to je prostě pešený a zároveň může i střílet, kámo, to je prostě super. To se nikdy v žádný prostě LEGO hře, která by byla prostě z nějakého jako univerza takhle, prostě
nikdy v životě nebylo. Tady můžeme i boost, ano. A teď se máme dostat teda sem, jo. Do you want to land here? Ano, jo, chceme tady přistát, trošku jsem to nevychytal. Takže jsme tady takhle krásně teda přistáli v nějaký té federační lodi obří, nebo lodi, bo to je spíš taková ta základna u nějaký té planety. No a hned tady na začátek lidi je ještě hned další novinka, kde teda vám můžu ukázat, že vlastně ta hra se úplně totálně změnila. Vlastně nově ta LEGO hra je dělána do pohledu z třetí osoby, jak si můžete všimnout, že prostě ta kamera je přímo takhle za váma a je to spíš dělaný, jak kdyby to bylo ty krásy nějaký RPGčko, to je úplně totálně šílený. Zároveň tady potom budeme si moci i přiřazovat vše možný různý skilly a různý RPG prvky tady potom taky budou. Budeme vykat všechno možný, já se to tak strašně těším, prostě já jsem tak strašně rád, že už můžeme konečně hrát tuhle tu hru, ty kráso. Konečně jsem se dočkal. A nicméně, pojďme se do toho vrhnout. Tak samozřejmě, jako vždycky, pojďme nasbírat nějaký ty penízky hned na začátek, protože samozřejmě potřebujeme získat ty prachy, protože přece jenom tady budeme kupovat všechno možný za ty prachy a prostě bude to stát jako opravdu hodně. Já jsem si tak nějak jakože řekl, právě když jsem si říkal, že budu natáčet tuhletu hru, že bych chtěl tuhletu hru potom úplně totálně dohrát až do konce, že bych chtěl si odemknout úplně všechno, co tady můžete mít. Ale samozřejmě to budu potom dělat za kamerou, nebojte se, to zase jako ve videu dělat nebudu, protože by byla tato série opět totálně nekonečná a Bublovi by z toho mrdlo. Takže jo, jsme tady, máme tady ta TC-14, což je takový krásný robot a vlastně ten robot se mnou může komunikovat, vlastně my tady budeme mít takovýhle různý dialogy, což se mi hrozně líbí, že je vlastně taky zase hrozná změna a vlastně on nám řekl, že a jdeme teda za ním a prostě půjdeme asi za nějakým tím týpkem z té obchodní federace a uvidíme, co se bude dít. Kámo, Obi-Wan se už bojí, Qui-Gon Jinn ten úplně v pohodě, ne, prostě centruji svoji schopnost. Je to úplně v pohodě, důvěřuj, okej, tak to jsem třeba nečekal, že takhle tady úplně kompletně takhle zničím, no, to jsem neměl v plánu, ne, vůbec. Okej, máme jít pryč teď tím směrem, vážně tady není vůbec nic zapsáno, že útočej na Nabu, ne, nic tady není. Takže jdem za tím robotem, já už to nebudu lidi zdržovat, já tady fakt jako strašně rád hrozně teďkou to prozkoumávám, protože mě by mi strašně zajímalo, jak to ve finále jako potom bude vypadat, když bychom tady třeba chtěli hledat nějaký ty různý jako speciální kostičky a takhle, to jako ještě jsem fakt na to zvědavej, tyjo, uvidíme, jak to dopadne. Hele, můžu toho to sebrat, paní, takhle máme tu sílu, už to můžeme sebrat. A můžu to hodit? Počkej, hoď to. Pěkně. Hele, už jsme tam? Vypadá to, že asi jo? Jo, vlastně to je teďko tato scéna, že on nám teďko řekne, že jo, běžte si posadit. Počkej, jo, já mám přendat tady tu židli sem, jo, počkej, vej, hodí tam, prosím tě, dej tam, hop, dělej, neumím s tou sílou ještě, to je pe šílený. Dobrý, je to tam, dobrý, už jsem si pár říkal, okej, okay, v pohodě, ještě teď to sem dej, nádhera, a ještě prej jednu židli tady mám nějak jako narafičit a bude to hotový, protože my se pak máme posadit a čekat právě na ty vyslance nebo na tu obchodní federaci, vážně z toho dostávám ty coiny, Ježíši Kriste, to je prostě klasický Lego, to je klasický Lego, už mám první. Jo, tu mám tady první trofej. No jo, ale už je tady ten plyn. To je velmi špatný. A už jsou tady i droidi. Počkej, wait. Já chci kojdy. Děkuji. Pojď sem, jdem po nich. Víš, já jsem nechtěl to proti tobě Obi-Wane, promiň. No nicméně, teda všimněte si toho, že teda i jako ten útočný systém je úplně takový jako předělaný. Vlastně jako můžete prostě házet ten meč a všechno možný. Je to úplně totálně jako jiný a mně se strašně líbí, jak je to předělaný. Oproti všem možným ostatním jiným LEGO hrám je to úplně kompletně jiná nová hra, prostě je to fakt šílený. A něco tady můžu sebrat, co to je? Ne, to je jako, že mám tím směrem jít. Počkej, jo, použijem sílu. Yes, použij sílu, jasně. Můžu někam hodit? Ne, nemůžu, škoda, já jsem se, že ho můžem někam jak hodit. Počkej, hele, ještě použij sílu. To je topovka. On automaticky může ničit, může dodžovat útoky. Tak to je super. Je, čau, kámo, počkej, já jsem tě nechtěl porazit. Prostě tak jsem ho trošku tady jako pokosil do leva. Jediný, co mi teda přijde, teda velká škoda, to teďku tady teda jako ještě trošičku kosím, protože potřebuju samozřejmě coiny. To mně přijde, že je škoda, že se tady asi už neukazuje to, že máte jakoby, že jste True Jedi a podobně. Což je na jednu stranu docela škoda. Jo, to mně přijde, že je škoda. Ale tak jako nevadí, jo. Přece jenom to byla taková většinou taková jako zbytečná věc, takže myslím si, že ničemu to teda nevadí, nepřekáží. No nic, já už ty coiny teda sbírat teďko nebudu, už teda jako zdržovat nebudu a pojďme. Ježišmarja, droideka! Droideko, pojď se! Dělej, musíme porazit droideku. Dělej. Máme to, super. Jsem zvědavý, jestli potom budu moci hrát i třeba jako za droideku a podobně. Počkej, jako v tu chvíli teda teďko nechápu, jak mám tady sakra řezat
OK, tak to bylo celkem jako zajímavý, jak jsem vyřezal tady tohleto, OK. Hele, pojďme sem. Continue story, yes. Get out of here before more droids show up. Ježíš, a už je tady Jar Jar Binks, kurňa, jak já ho nemám rád. Omlouvám se pro ty z vás, co máte rádi Jar Jara Binkse, ale to je tak potravnej, to je strašný. A hele, čiž teda to tam máme nějakou první, prvotní kostičku novou. Ty kráso, počkej, tak hele, pojďme to tady nějak pořešit, jo? Já bych teda vzal asi tohleto. Vytáhneme to teda nějak tady na to a můžu na to nějak jako takhle postavit? Počkej, release? Ne. Já teďka přemýšlím, jak já to tady mám jako na to takhle hodit tou pomocí tí síly, že jo? Že to nějak musíme pořešit. Počkej, můžu, nemůžu. No tak, polož to. Nice, je to tam. Tak a já bych teda potom zkusil teda takhle vyskákat, aby jsme získali tu kostku. Towering the tree line, ok, new upgrades. Jo, pozor, tak ta kostička je na upgradeování. No, cože? 1166 kostiček na upgradeování musím získat. No to jste se zbláznili, ne? Takových kostek, no tak kámo, to budu sbírat jakou dobu, teda to bude hrozný. No dobře, takže tohoto bychom teda měl pořešený a já teďko bych teda šel zpátky za tím Jar Jarem a myslím si, že za ní budeme teda i moci hrát, že jo? Ne, OK. On mě jenom někam bude vést. Vlastně, on mě samozřejmě vede do toho jezerního města, takže by se problém být neměl. Co je tady sakra tohohle dinosaura? Zap to! On to strhlo! Jak, že brečí a utíká! Můžu to zabít, dělej, zap to! Tak ne, to zabít úplně přímo nemůžu. To je chudák. By the way, máme takovýhle tady menší takový hub, ve kterém vlastně my si potom budeme moci různý jako dávat nějaký upgrade a podobně. Můžeme si tady odemykat různý jako nějaký lodě. Vidíte sami, že i central ships, mikročipy nějaký. Ty krás, toho bude strašně moc. A tady jsou ty upgradey. Jsou tady core upgradey, potom upgradey pro Jedi, pro hrdiny, scavengery. No kámo, je toho hromada. Já jako fakt totálně nechápu, jak toho to budu prostě dělat, ale já tomu věřím, že prostě nějak se v tom potom jako nějak jako vyznáme. By the way, speedy sprint, můžeme si odemknout to, že budeme o 10% teďko rychlejší. Takže pojďme to dát a je to tam? A tím pádem se nám odemkla jedna ze tří věcí. Ne, počkej, to jsme si odemkli. Tahle tu věc můžeme upgradeovat až třikrát. Aha, no a na to potřebuji dalších 15 kostek, no tak to potěž pán Bůh. No dobře, no tak já jdu za Jar Jarem. Jinak, co jsem taky ještě nezmínil, tak jako je tady docela dost hustý to, že vlastně vaše postavičky reagují na to, kde jsou. Jo, já myslím si, že to nikde nebylo nějak extra moc řečený, jako v nějakých recenzích, jak jsem to jakoby nějak si nevšimnul. Ale teďko to třeba vidět není, jo. Ale když potom budeme třeba na nějaký písečný planetě a oni prostě jenom má ty postavičky budou máně chodit po té písečné planetě, tak potom z ničeho nic budou mít po nějaký určitý době třeba nohy od písku, jo, a vlastně celá ta jejich postava se třeba úplně jako zašpiní od písku, což je úplně totálně neskutečný, to se mi strašně líbí, jak to prostě takovouhle taky novinku vlastně sem dali. By the way, můžu otevřít něco tady? To si myslím, že tady něco bude, protože jako sorry, ale vypadá to tak, jako že tady něco zatím asi je, no ale ty to asi neotevřu. Tak jsme teda přišli za tím Jar Jarem, prosím tě Jar Jare, hele, já se tady jako hezky si přeskočím a tamhle je další kostka, tak já si pro tu kostku rovnou teda dojdu, což snad nebude žádný jako extra velký problém, ale je teda tamhle teda ve vodě. Jo, což teda možná problém už teda jakože bude. Tak jenom doufám, že se tam teda budu moci dostat, protože jestli ne, aha, tak asi nedostanu. Tam budu potřebovat asi nějakou tu loď, no. A já jsem zkusil udělat takovouhle věžičku tady, třeba to pomůže na to, abych se tamhle dostal k týhletý kostce, jo. Mami, nice! Tak paráda, jsem ráda spolu. Počkej, tam je další. Ježišmarja, tady to proskoumávání, to tady bude, zvlášť když je tady tolik planet. Já jsem vám vlastně ani neukázal, kolik je tady lidí planet. Šučte na to, počkej, já vám to neukážu. Jo, to tady zatím není odemknutý, což je celkem škoda, ono se mi to tady zatím asi neukazuje. Ale jo, čučte na tohle, to všechno jsou lidi planety, na který můžeme jít. To je ta neskutečný. Jako, jestli budu muset všechny ty planety potom odemykat a na všech planetách něco získávat. Kámo, to bude tak nadlouho, to bude šílené. A dobře, jdeme teda už konečně za tím Jar Jarem, čau Jar Jare, a prosím tě, po Jar Jar Binks tu Otoh Gunga, jo, tak jsme tady. Obi-Wan zase všechno tady prostě
Čia, blbosti bože. Jsme teda v Gungan City, což je teda momentálně teda lokace těle těch Gunganů, těle těch, no, já nevím, jak můj se jim prostě říká, no, jako, je taková ta rasa, což je prostě pod tou vodou, no, na bů, že jo. Takže, jo, musíme teda teďko jít za tím jejich šéfíkem, za tím jejich, počkej, co mi to vybruje najednou z ničeho nic, mám jít asi nejspíš pomalu, okej. Okay. Musíme prostě jednoduše jít tady za tím týpkem, ten nás tam teda asi nejspíš jako dovede a prostě zeptáme se toho jejich bose, toho jejich šéfíka, co jako dál, že jo. Ježišmarja, tady se nějak rozbilo a to musíme dát asi nejspíš dohromady, ale by the way chci vám ukázat, čušte na to, že každý, s každým si evidentně můžete pokecat. A dokonce předtím jsem tam viděl nějakýho týpka, že když si s ním pokecáte a uděláte pro něj asi nějakou vedlejší misi, tak asi dostanete další tu kostičku, což je mega hustý. Takže jako to se mi fakt líbí. Tohle se mi tak sakramentsky líbí, já jsem úplně nádherně prostě spokojený, já to nemůžu tady takhle obkecávat. Hele, takže pres tohle, dobře, můžu se teda dostat dovnitř, nebo počkej, musím ještě jít, protože, ne, Jar Jar už jde za náma, já jsem si myslel, že musím ještě za tím Jar Jarem, ale je to v cajku. Takže, co teď tady, prosím tě, ježišmá, tady to vypadá taky docela zajímavě. Tamhle, nevím proč, ale tam teďko uklízej ve vodě, vážně. OK, a tady by měl být ten šéf? Jo, jdem pokračovat dál. A droid army is about to attack the Naboo. We shall not like that Naboo. We must warn them. We shall give a user Unabongo. The speediest way to the Naboo is going through the planet Core. What is to become of Jar Jar Binks here? Be gone with him! Ježišmarja, WTF. Dobře, takže on nám teda teďko řekl, jo, že Jar Jar už se nám odemknul, pěkně už můžem skákat, nebo hrát za Jar Jara, velmi dobré. Co je tohoto, kámo? WTF, co to bylo za bug? Tady projela ryba prostě instantně. Ne, tak to je normální, vidíte sami, tady je další ryba, která prostě tady jako proplouvá a ona evidentně umí asi proplouvat vším možným. Ne, to jsou bugy, kámo. To nic, už můžeme teda konečně hrát teda za toho Jar Jara, což je velmi dobré, máme teda další postavu odemknutou a jenom chci říct, že teda evidentně asi teďko půjdeme teda dál, jinak asi jste si toho asi už normálně teďko jako všimli, jo. Je, tam byla kostička další. Vlastně tahle ta hra není rozdělená do klasických levelů, jako to bejvávalo prostě v klasických LEGO hrách, ale vlastně máte tady kontinuální příběh. Co se mi strašně líbí, že to je zase úplně totálně předělaný a není to furt jedno a to samé, jako to bejvávalo. Jinak koukám, že tady dovnitř potřebujeme nějakýho droida, aby jsme když tak teda mohli pokračovat dál, což je taky docela zajímavý. Počkej, můžu dát tady to půl? Prosím tě, půl? Tím se to otevře? Oh, hustý. Nice. Teď jsme tady potřebujeme potom droida, abychom s tím něco udělali, jasně. No, kde se sem potom budu muset vracet a ještě dodělávat nějaký různý všechny možný questy, to potěž pán Bůh, to bude nadlouho. No nic, my se teda teďko vydáme teda do, jak jsem to říkal, do středu planety, vlastně, že přes střed planety pojedeme, počkejte, on to je ten, se vám dá ten quest. Ne, tak on to není přímo jakože vedlejší quest, on mi teďko říká jako nějaký info, jak se dostat dovnitř pro tu kostku, no, zajímavý, to ale teďko dělat nebudu. No, jak jsem říkal, my se musíme teda dostat skrze teda jádro, jakoby na nějaký další místo na Naboo. Pojedeme vlastně skrze nějakou tu, nebo s nějakou lodí podvodní, což pokud jste viděli film, tak určitě si na 100% pamatujete, co se tam vlastně, že bude dít. Takže, tady potřebujeme teda Jar Jara, takže Jar Jare, prosím tě, doběhni sem a aktivuj to, jasně, use. Ježišma, počkej, já to musím nějak hackovat? Ježišmara, OK, to je velmi zajímavý. Takhle můžete normálně jako něco hackovat a potom to otevřete, tak to je super. Dobře, jdem dovnitř, Jar Jar to asi spíš teda bude ovládat. No, tak jdem dovnitř, počkej, start level, dělej, les tam, jsme tam a nemá to. Velká krásná rybička jede za náma, takže je to takový krásný malinkatý boss battle na začátek, takže velmi dobré, takže pojďme po ní útočit. Počkej, letnička, jasně, dobrý, musíme prostě útočit tady po tomhletom obřím monstru, takže to bude docela ještě zajímavý. Letnička, už má takhle musím utíkat, to je šílený. Nahoře má teda zároveň i hápka, což se mi teda docela jako líbí. Pěkně, ještě pojď, letnička, dobrý. Krása, takhle po nás útočí, to je šílený, hej. Šup, trf se. Tohle byl minikit, počkej, minikit.
Já chci ten minikit! Ne, kurňa! Já chci ten minikit, ajzu, počkej! Tref se, minikit. Můžu ten minikit, prosím tě? Já ho chci, můj první minikit, dělej, dáme ho. Ne, on už mi zdrhnul, kurňa! Takže jsem ten minikit nedostal, jo, to je velmi dobré. Lednička, šup, uhní, jasně. A jakože boss battle není zase tak špatný, teda musím se přiznat, že se mi velmi líbí, jakože, jak je to takhle jako nějak jakože udělaný. By the way, teda já můžu i tu raketu jako nějak ovládat vždycky, nebo nemůžu, počkej, schválně. Jo, můžu. Takhle se vlastně dostanete právě k tomu minikitu. Počkej, tam je dole dokonce nějaký další. Už má, teď tam byla nějaká příšera. Počkej, pojď. Mám první minikit. 0/5. Takže mám 1/5. Oh, yes. Paradička. A by the way, teda koukám, že v tomhletom levelu teda máme zároveň za úkol teda asi nejspíš teda jako získávat docela dost ty coiny. A když budeme získávat ty coiny, jo, obr. Tak vlastně tady asi nejspíš budeme i ten True Jedi, což je hodně hustý. A je, tady teďko není vůbec žádný světlo, vidíte sami, že oni jsou úplně totálně bez světla. Vole, teďko vlastně s tom objeví přímo před náma, že jo? Jo, to je hodně špatný. Kurňa! Dobré, takže jdeme zpátky a tentokrát teda bojujeme zase proti tejto tý příšerce, to je fakt skvělý teda, no. Dobře, pojď, tref prosím tě tejto, ať máme kuty, ať máme penízky. Další minikit jsem dostal, tak ty krása, vůbec ani jsem nevěděl, jak jsem to sakra dal. Okej, trefil jsem to správně. Počkej, tady si vezmeme coiny ještě. Počkej, vem ty coiny, super, lednička, děkuju. Tady ten má zase úplně jináčí hápka. Minikit, yes. Kámo, já si říkám, že co já vlastně ječko tady v té hře ječko dělám, já se hlavně snažím na to, abych udělal minikity, ty krása, jinak na to kašlu. Což mi vůbec nevadí, ale nema. Hele, šup, tak, počkej, lednička, potřebuji coiny. Neotravuj příšero, já chci coiny. Hele, tady coin, pojď, hodem, mám coin, díky. Už máme nahoře skoro modrej, jo, ten bard, což je velmi dobré. Tam byl minikit, nebo co tam bylo? Yes, pojď, ještě, pořádně. Musíme uhybat neustále, jo. Nej, hele, to znič. Ty koiny. Hele, minikit nahoře, dej ho tam, počkej, 36 kostiček už by the way jsme získali, jo, tak je to tak hustý, jako by v tomhletom určitém levelu. Nice, další minikit, okej, okay. Už máme teda 4/5 minikitů, kámo, co se to děje, jedem šíleně, no ale tady jsme teda trošičku ztratili už našeho kamaráda, nevadí. Victory. Stupid chair. Oh, velmi pěkně. Takže jsme udělali v podstatě jakoby jeden takový asi podlevel, i když teda koukám, že on to byl asi i normální level, těžko říct, free play unlocked, takže velmi dobré. Takže asi nejspíš minikity budeme dostávat fakt jenom v nějakých určitých takovýchhlech levelech. True Jedi nejsem, ne! A zároveň teda i v těch levelech budeme moci takhle získávat právě nějaký tyhle ty kostičky. Takže 36 jsem získal, velmi dobré. Teď dokonce i v nějakým tom levelu jsou nějaký challenge. Získal jsem všechny challenge a za všechny ty challenge jsem dostal taky další kostičku, takže velmi dobré. Teď zároveň jsou i minikity, jak si můžete teda všimnout, bohužel jsme je teda nesplnili všechny, jeden nám chyběl, velmi škoda, a zároveň se mi odemknul teda Jar Jar Binks, takže velmi dobré. Já bych to možná viděl na to, že tady bychom to lidi dneska ukončili, takový je krásný jako prvotní díl, že jsme se teda konečně dostali teda na Nabu, dostali jsme se teda do hlavního města a jo, uvidíme, co se teda bude dít dál, protože samozřejmě teď budeme muset za chvíličku zachránit tu Padme Amidalu a no, bude to zajímavý. Podle mě za chvilku vlastně i letíme, že jo, na Tatooine a no, to bude zajímavý, hele, odemknou se nám další věci, no, bude to šílený. Ale uvidíme se příště, těšte se, další díl bude, myslím, že v sobotu, pokud se nemýlím, nebo já nevím, prostě o víkendu a uvidíme se. Tak zatím, čus.